Firma Microset má sídlo v Brně, ve městě, kde byl poprvé v Evropě použit vynález žárovky Thomase Alvy Edisona, a to k osvětlení divadla. Tuto žárovku i v době vyspělé techniky zapínáme prakticky stále stejným způsobem už více než 100 let. A právě z Brna vám firma Microset nyní nabízí převratné řešení pro další tisíciletí. Systém NISOT, nový inteligentní systém spínání osvětlovacích těles. Vynález systému NISOT přináší neobvyklé řešení zcela triviální záležitosti, jakou je úkon zapnutí a vypnutí světla. Můžeme říci, že 99% vstupů do místnosti se realizuje uchopením a stiskem kliky u dveří. Vypínač je umístěný pod klikou dveří, proto maximálně zjednodušuje informaci, kde je potřebné sepnout světlo, a to ergonomicky naprosto vyhovujícím způsobem. Vypínače mohou být také přenosné, takže je máte stále po ruce. Odpadá hledání, tápání ve tmě, bezpečnostní rizika a i zbytečné pohyby navíc. Stačí se pouze lehce dotknout spínače, osazeného v zařízení pod klikou z vnější strany dveří místnosti, do které vcházíte, a světlo v ní se rozsvítí. Další spínač je umístěný v zařízení pod klikou na druhé straně těchto dveří a umožňuje vypnutí světla při odchodu z místnosti. Tento komplexní a přitom praktický systém umístění spínačů bezdrátově ovládá spínání osvětlení místnosti, do které vcházíte, ze které odcházíte nebo ve které se nacházíte. Uživatel tohoto originálního zařízení může na základě vlastní volby ovládat jedno světlo z libovolného počtu míst, například osvětlit halu ze 4 pokojů. Naopak z jednoho místa lze rozsvítit jakékoliv množství světel, které si uživatel může dopředu navolit a měnit podle svého vlastního uvážení v rámci svého bytu, rodinného domku nebo kanceláře. Takovouto variabilitu manipulací dosud nabízený sortiment spínačů neumožňuje. Další výhodou tohoto praktického zařízení je to, že není nutné ukládat vodiče do stěn a odpadne složité drátování, což sebou nese až 70% úspory při elektroinstalačních pracích a získáváte vyšší komfort a flexibilitu. Tento systém je maximálně šetrný k žárovkám a jejich životnost prodlužuje dvojnásobně. Při výpadku elektrické energie, kdy nevíte při opuštění domu, kde jste nechali svítit, řeší tento problém NISOT. Po obnovení dodávky proudu rozsvítí světla, která byla rozsvícena na 50%, a podává tak informaci o obnově dodávky proudu. Pokud neobdrží do 2 minut žádnou odezvu, automaticky je vypne. Vypínače NISOT jsou flexibilní, takže při jakékoliv přestavbě je stačí pouze vzít a přemístit na nové místo. NISOT je naprosto bezpečný systém. Pro vysílač neexistuje nulová zóna, pro jeho bezpečné 12V napětí jej můžeme používat třeba i ve vaně a nehrozí úraz elektrickým proudem. Sympatická je i jednoduchost montáže, kterou lze přirovnat k zapojení závěsného osvětlovacího tělesa. K dalším standardním funkcím patří schodišťový systém, kdy lze nastavit vypínání světla po 3, 6 nebo 9 minutách. Po vypnutí světla je schodiště ještě minutu osvětleno na 50%, než dojde k úplnému zhasnutí. Systém NISOT je vybaven funkcí stmívání žárovky, takže lze dálkově upravit intenzitu světla, které neoslňuje a šetří elektrickou energii.
Funkce časovače zase jednorázově volí dobu osvětlení na 15, 30 nebo 60 minut a poté automaticky zhasne, což lze využít třeba v dětském pokoji. Systém NISOT může být zaváděn i tam, kde už jsou funkční spínače současného typu, které nemusí být odstraněny. Český výrobek systém NISOT nabízí široké uplatnění v praxi. Vždyť počet spínačů v bytech zemí Evropské unie a v zemích CEFTA lze odhadnout na více jak 1,5 miliardy kusů. Výrobek nalezne uplatnění zejména v bytové zástavbě nového i staršího typu, veřejných budovách i kancelářích a je zvláště vhodný pro nemocnice, domovy důchodců, vozíčkáře a handicapované lidi, kteří mohou mít přenosný solitér vždy u sebe. Nový typ spínače může být významnou výzvou i z hlediska estetického svým zajímavým designem, za který obdržel v roce 2001 Národní cenu za design a ve stejném roce na veletrhu Habitat cenu Grand Prix. Vynález systému NISOT si firma Microset s.r.o. dala patentovat u Úřadu průmyslového vlastnictví v Praze a dále je patentován v zemích Evropské unie a Ruska. Společnost Microset byla založena v roce 1993 v Brně. Jako první firma v České republice vyvinula a vyráběla inteligentní řídící systémy na výtahy. Po 4 letech úspěšného prodeje byla prodána licence na tento systém švýcarskému koncernu Schindler. Od roku 1997 se firma ve spolupráci s FACT VUT zabývala vývojem nového inteligentního systému pro řízení osvětlení, systému NISOT. Vždy vstupujete do osvětlené místnosti. Už nikdy nemusíte hledat vypínač ani v cizím prostředí. Získáte unikátní ovládání světla s mnoha inteligentními funkcemi. Vypínač máte vždy po ruce, anebo ho můžete nosit i s sebou. NISOT vám přináší větší komfort a přitom snižuje náklady. NISOT můžete používat všude, kde je zapotřebí osvětlení. S NISOTem vždy víte, kde si rozsvítíte. Dnes vám společnost Microset představila svůj nejnovější produkt NISOT. Nový inteligentní systém spínání osvětlovacích těles. Jak se vám líbí?